No a pojďme to dorazit a my bychom chtěli z toho UpJS neposílat žádný ahoj, ale chtěli bychom tam poslat přímo tuto funkci delete movie, aby jsme se na tom vyzkoušeli. Takže já se tady teď vrátím do konzole a víte, že to pořád vypisuje co. To znamená to movies.js je napojený na to moviesbox a tady z toho moviesbox to bere tohleto value, jak jsme si ukázali v předcházejících videích. To znamená, že já když tady opět půjdu do components, tak tady jasně vidím, že to movies to bere, to movies, když se vede Android, tak to zavolá tenhle ten context provider, který je nejblíž a začne to vlastně z toho nad tím okamžitě hledat to value. No, takže to value se bere z movie boxu, ale my nechceme, aby to bralo z movie boxu, my chceme, aby to bralo z toho app, takže já to tady zase předělám do toho původního stavu, to znamená tohle to si smáznu a dáme tady závorky a přesuneme to dovnitř. Tak, dobrý, takže tohle jsme měli. Když se podíváme, tak všimněte si, jak teď vypadá ta struktura, to znamená, tento context provider je tady u app, takže v movie, když se to vyrendruje, ono tady jde context provider a hned nad tím, v tom nejbližším, to začne hledat to value a najde ho v app. Super. Když se podíváme do konzole, vidíme, že nám to skutečně vypisuje ahoj, to znamená tohle ten movie box se vlastně přeskakuje, by se dalo říct. No a teď my z toho app.js potřebujeme do movies.js poslat celou tuhle tu funkci. Takže jdeme na to, to znamená, tady už nechceme poslat ahoj, ale protože tam budeme zase psát kód, tak stejně jako třeba tady vidíte, že tam píšeme tyhle ty závorky, no ale protože to posíláme jako objekt, na to pozor, tak tam musíme dát ještě jedny závorky. No a dáme tam delete movie. Teď tohleto delete movie teď přes ten náš soubor posíláme do movies.js. Tady si to můžeme přepsat. To respektive use context, movies context, to je pořád to samý, to platí. Takže z toho on začne hledat to value. A když se podíváme, tak on tadyhle vlastně chceme, říkáme, hele, tady chceme pomocí use contextu z sebe z movies context vytáhnout value, kde si ten context provider se podívá do těch nadřazených, což je app, najde tam to movies context, že tam skutečně je, což je tady. No a najde to value, jo, a tu tam hodí. Takže my to tady vlastně můžeme teďkon takhle pomocí destructuringu z toho vysosat. A jak se to jmenuje? Delete movie. Tak. No a to delete movie máme použitý tady. Všimněte si, že teďkon ono se to bude zlobit, protože teďkon tadyhle máme delete movie jako dvakrát, takže já to smáznu. No a teďkon všimněte si, že jsme to delete movie smázli, ale skutečně nám to funguje, to znamená, že jsme tu funkci delete movie dokázali tady odsaď poslat skutečně do toho movie.js a přeskočili jsme ten movie box.js. OK? Tak super. Teď, když se jenom podíváme, tak možná bychom mohli jít ještě do toho movie boxu a všimněte si, že tady zase tohleto delete movie nepotřebuje, protože už to nepotřebujeme přesouvat do, no, posílat do movie boxu. Takže i tohleto tady vlastně můžeme smáznout, je to tak. A pořád by nám to mělo fungovat. Super. No, takže jsme smazali všechno potřebné. Dospěl takhle, všechno nepotřebné, tak. Dobrý, takže tady je to v pohodě. Všimněte si, že pořád ty data, ty jsme nějak neupravovali, to znamená data pořád posílám přes to prop drilling a teď jste viděli, že už to delete movie, tu funkci posílám přes use context. Takže viděli jste, jak to funguje, doufám, že to bylo jasný a pochopitelný a takhle můžete posílat i další a další věci.